Dobrý den. V sobotu 24. listopadu uspořádal mikroregion Kuřimka a naše agentura Kotva festival pro děti a dospělé. Četěl bych právě dnes dosáhl toho akci. Mikroregion to je Združení obcí Kuřim, Moravské Rudinice, Hočíce, EVSK Bytýška. Chtěl bych vás touto cestou, chtěl bych vám popřát příjemnou zábavu a zároveň vás pozvat i na večerní program na ochutnávku vín. Celkově účinkovalo v Chučicích 20 hudebních a pěveckých sborů. V denní části festivalu v Chučickém kulturním domě, nazvaného Mikroregion Kuřimka se baví, se představili děti ze základních škol v Chučicích, Kuřimi, Moravských Kmínicích a Veverské Bytýšce. V případě vystoupení domácího souboru účinkovali i děti z mateřské školy. Dále účinkovali 4 soubory základní umělecké školy v Kuřimi, 2 soubory z Rosic, 1 z Veverské Bytýšky. Vystoupil i kroužek Hušu Domu dětí a mládeže v Kuřimi a děti a mládež ze střediska volného času v Rosicích. Účinkující byli naváženi autobusy, diváci však museli využít dopravu vlastní. I přesto v sále sedělo pokaždé značné množství příznivců. V dopolední části festivalového programu prostor dostali nejprve žáci základní školy ve Veverské Bytýšce. Po jejich 20-minutovce nastoupil soubor základní umělecké školy také z Veverské Bytýšky. Po skončení programu souboru základní umělecké školy ve Veverské Bytýšce dostal prostor pěvecký sbor Kuřimské Zušky Kuřimská Kvítka. V následující 20-minutovce se představili děti tanečního klubu Sokola Drásov. Kroužek Hušu Kuřimského domu dětí dostal prostor po odtančení drásovských tanečníků. Po Hušu nastoupili domácí děti z mateřské školy a základní školy v Chučicích.
Odpolední část festivalového programu zahájil pěvecký sbor základní školy Kuřim na Jungmanově ulici, po nich vystoupil sbor základní školy Kuřim na Tyršově ulici. Děti z základní školy Moravské Knínice zopakovali velmi vtipný program, který předvedli doma v Moravských Knínicích v rámci oslav 777 let první zmínky o obci. Po dětech z Moravských Knínic přišli na řadu děti z Rosic. Nejprve se předvedly dva soubory základní umělecké školy, po nich předvedly děti ze střediska volného času v Rosicích, čím se ve volném čase tedy zabývají. Závěr odpoledního programu uzavřeli folkový soubor Motýlí D-efekt a pěvecký sbor Cantando z kuřimské Zušky.